Čau lidi, já vás zdravím u našeho prvního videa. Jsem na serveru Game Team a hrajeme hru The Bridges. Jestli nevíte, o čem tady ta minihra je, že máte prostě takhle, tady máte věci a musíte si co nejrychleji natěžit věci. A já si od začátku koupil kit miner, jak můžete vidět. No a mám tady u sebe hodně diamantů. Jsem si někam tady zalez. Jíte další diamant. Tak. Ale já potřebuji ještě nahoru pro kďavťák. A teď jak se tam dostanu, že? To jsem nedomyslel. Sakra. V tom je trochu problém. Prosím, ať jsem pod stromem přímo. Tak nic. Ale jsem u stromu teda. Takže tady krafťák, styky. Nevím sice k čemu, ale teď jdu dolů. Teď jdu zpátky dolů. Tady. Tak, tady si položím krafťák a dělám si mosty, se objeví za chvilku. Jo, takže musíme rychle. Jo, ještě uhlí. Musíme rychle. Kde mám uhlí ještě? Myslíte, že na 3 irony bude stačit 1 uhlí? Tak, aha, jsem slepej. Potřebuju brejle asi. Tak no, vytěžím tady úplně všechen iron, co jde. Tady ještě je nějaký, ještě tady natěžím pro XPčka, tady ještě uhlí, další diamanty, další diamanty, samý diamanty. Dneska samý diamanty tady jen nacházím. Hej, voda. A teď musím rychle, protože jeden hráč už mě asi našel. Což je špatný. Sadím se, že mi bude čarovat diamanty. Tak ne, dobrý. V pohodě. Ale tady ten mají na černé? Dobrý, ne. Tady vypadni. Já ti říkám, jdi pryč. Tady nemáš co dělat. Pane bože. Ježiš, další. Ježiš, můžeš jít někam, prosím. Já tady nechci nechávat nic.
víte? Protože jsem samostatný. A už jsou tady skoro úplně všichni hráči, že jo? Se sem nahornuli, takže... Ale fakt skvělý, no. Ježíš, můžeš jít někam, prosím tě? Mně se nemůžu vytěžit diamant. Zase teda dobrý borec. Ježíš, no a tohleto, no. Tohle to je prostě... Vidíte to. Prostě se natěžu úplně všechno. Prostě všechno železo musím těžit. Ale diamanty. Diamant. Hele, to jsem přehlíd, kamaráde. Hele, další dva. Ty vado. Hele, a je další a jedu. Já jedu. Dneska. Já dneska úplně jedu. Jedu po dráze. Jedu jak na kolečkách. Za 3 minuty to jde ještě, to je docela dlouhá doba. No. Počkejte, jenom napíšu kamarádovi. Hele, tady je diamantík. Šup, hop. Hele, ironový. Ty bloky, tady. Super, mi tady hodil. Tady kamarád. Já mu za to hodím pak patky asi. Patičky. Diamant. Je. Ještě tady si nějak kopnu. No díky za zastavení. Ty vado. Takže chestplate. Tady pak boty. Ty vado. To je vážně štědrý tohleto. Nepočkej, ty boty někomu pak hodím. I ty goldový. Ty vado. Ještě by to hodil se 5. Tak já tady budu nějak ještě kopat. Nějaký štěstíčko by to chtělo. Za 2 minuty. Hele, diamant. Hele, další. A fakt se hodí prostě kopat všude okolo sebe. A pak najdete hodně diamantů všeho. Ale oni už to tady hodně vytěžili, no, což za helmičku se asi už nenatěžím. Za 1 minutu, no. To je špatný. Tady po kraji by jsem to zkusil si natěžit nějaký věci. Než se objeví mosty, nemůžeme tady stavět. Jaká je moje? Tyto? Ne. Si tam hodím vypít železo. Tak, hele, diamant, yes. Ještě jeden by to chtělo, prosím. Prosím, aspoň jeden. Jo! Jo, jsem full dia. Yes! Yes! A, Lockfoot je taky asi full dia? Ano, ano, přesně tak.
Paní Lakfute, já si chci udělat helmičku. Tak mi to nech. Yes, jsem full dia. Jo. Takže teď si to sehradím, jak to mám rád. Takhle. Tak, tady to všechno bloky. Předtím bude jídlo. Ty vado, škoda, že to tam nemůžu dát. Jsem si to akorát... Hele, diamanty! Kdo byl tak štědrej? Ale tady se kouknu. Kdo by potřeboval? 6 irona. Ne, počkej, já ti dám, hej. Kamo, kamo. No. No, vem si. Filip. Ježiš, nehejbej se, to je debil. To je debil, ten Filip Trouman. Ne vole, vem si. Počkej, tady, Filipe Troumane. Pane bože. No. Já jsem hodně rád takhle štědrej. Je, konec hry, aha, skvělý. Já mám ještě hodně takové ty diamanty, nějaký diamantíky. Tady máš ještě nějaký dia. Kam 5 dia tady máš. Tak. A jdeme nahoru. Tak proč nemůžu nahoru? Já ten položil string. Jsem tohle logistický. A sakra. Kamo, čau. Kamo, sejměte ho. Dobře vy. Bacha, ještě je tam červený. Půjdem na něj. Go, bitches. Lafuto. Navem si, kámo. Unbreaking 1, skvělý. 3, efficiency 1. Ty vole. Tak tohle to bude asi pro dnešní, nebo dáme si ještě jednu a ne, teda ne. Nebo nebudeme, takže tohle to bude konec tohoto videa. Já doufám, že se vám tahle série bude líbit. Ze serveru Game Team IP bude v popisku videa. A já vás zdravím a čau!